fascinující. To bylo něco, čím jsem byl úplně o očarovaný, omámený. Omámený, to je to správné slovo. Já jsem opravdu omámený tou profesí. Já ji miluju, zbožňuju, žiju. S tím chodím s tím večer spát, ráno se s tím budím a takový to jako nechám si to trochu zničit trvalou, to je tak jako jediný, jako co mě to, že už to slovo jako nechám si to trochu zničit odpovídá na všechny otázky. Já tvrdím, že pokud si najdete dobrého kadeřníka a těch dobrých kadeřníků je 30%, hmm. když půjdete ke 30% dalších kadeřníků tady v té republice, tak si myslím, že vám udělají jako dobrý vlasy. Aha. A já miluju tuhle tu polemiku a vůbec to, eh, vlastně jaký to je, jako co je pravost, co je nepravost, já vás vnímám jinak v zrcadle, jinak vás vnímám face to face, je dokázaný opravdu vědecky, že když se vidíme, existuje opravdové zrcadlo, věděl jste to. Hmm.